What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Yeah. Oh, baby, how do I have a little help from my pain? All I need is my brother. I have a little help from my pain. I say I'm gonna get high. Se podívat na krásy města. Já se tady teda vůbec nevyznám, což je taky docela vtipný. Rockford Hills. Tohle je co? Stiskni E a vypůjči si kolo? Ty krávo, já si jdu vypůjčit kolo. A jdeme objevovat krásy Los Santos, ježiš. Ty vole, kudy se v Los Angeles jezdí na kole? Jedem. Může tady jezdit na kole? Ty vole, moment, to je stopka jenom, okej. Okay. Ta-da-da. To je další stopka. Americký silnice, moc hezký. Dobrý den, spoluobčani. Co to je? Dobře. Tak, kam já potřebuju dojet? Já vůbec nevím, kde tady jako je ten hlavní hub, kde se všichni scházejí. Udělanec Bogdan, ty vole, na tom, na V3SC, ne hovno V3SC, na skládce, na SC, to jsem chtěl říct. No, pardon, už jedu, už jedu. Nemějte strachu, už jedu. Můžu to kolo potom schovat? Já chtěl kolo vlastně. Spíždět, bičku materinu. Nepěnskou matarinu. Nepotravuj, nech mě bejt. Já jsem mrknul, ještě já to zkusím přenastavit. Protože silnice? Tak protože je červená, že jo, mám čas. Tak dobře, jak já se odstavím. Tady zaparkuju. Tak, kolik stojí například BMW? Nevím, mám kolo. Hi. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, paní, dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Jak zděláš, paní? Jak zděláš? Může jít rychleji? Já si nepamatuji, jak si jezdí rychleji na tom. Spoluobčany, spoluobčany, spoluameričany. Kudy, kde? Rád bych se potřeboval nějak jako navést někam, kde jako si lidi scházejí. Nebo bych si mohl začít shánět práci. Jsem nový ve městě, jsem nový v Americe a očividně pobírám sociální dávky, protože pravidelně mi chodí nějaký plat. Hele. Toto nepište, co? Jak je ten Twitter teda? Tohle očividně nefunguje. Tweet nebo Twitter? OK. A počkej, teď já vlastně nevím ani, jaký mám číslo, ty vole. Jakým způsobem kroci nás zjistím, jaký mám číslo? My number 988, to je hezký. Tak moment, takže tweet. Na té mapě jsou teda vyznačeny jakože různé instituce a finanční věci a tak, jo, pokud to dobře chápu, no pokud jsem to dobře chápal. Jako zatím jsem zvládnul si půjčit kolo, což je obrovský úspěch, ale nevím úplně, jak to dopadne dál. Ježiš, červená. Nejhorší na tom je, že já prostě nevím, co z těch aut jsou hráči a co ne, že jo? Každý Jouda tam jezdí v namodovaný autě. Je pravda, že ten, co na mě před chvilkou troubil s tím Evem, tak měl namodovaný auto. Já budu překračovat zákony, nemám čas. Zavolení paní, dobrý den, omlouvám si, pardon. Jedu do pryč, hledám kamarády. Cool. Dobrý den, slečno, za kolik? Vezmu vás na štanglu a zajedeme do parku. Ne, dobře, nashledanou. Kde je tady nějaký prostor, ty vesky? Hele, tohle vypadá jako něco, co mě mohlo zajímat. Prostě pojedu tady do malého soulu. Pardon.
Ta paní poslouchá jako super muziku. Tyba, co tady... To je policie. Tak, tady odbočím. Škoda, že nemůžu vyhazovat blinker, nebo respektive ukazovat rukou. Jsme v Americe, můžu zatočit, jak se mi chce. Tak kde tady jezdí ti policajti? To je benzinka akorát. Dobře. To by měla by to rezi... Je to byl obočovací pruh, krucinál. Hele, lavička. Tak. Tak, výborně. Kolo tady nechám. Dáme si restart, už jsem přišel, proč to padá a je, ty vole. Jsem očividně dorazil přesně v ten moment, kdy jsem potřeboval. To moc necením. Am I in the game now? Mám jiný tričko. Zajímavý. A jsem úplně jinde. Zajímavý. A nemám kolo. Dobře, no. Tak to asi už budu muset využít. Využít služeb taxislužby, ty vole. První je děvoska. Jsem nečekaně převlečený, jsem z toho trošku jako překvapený. Tak, moment. Pojistnic. Scratch high lap dance. Pass out scared. Jo. Ještě pojde nějaká policie okolo. To nechci, já chci jako normálně cigáro, ty vole. And did you find out about the reservation? Zdravstvuji. I don't care what it costs. I have to impress her. Jak funguje v Americe přechody, ty vole. Jo, jsou ty ručičky. Červená znamená běž. Ty vole. Prostavy jsou takové dlouhé, dlouhé. Dlouhé červené na přechodu. Pícku materinu zajebíste. Ono je červená, ježišmarja, moment, já přicházím na červenou. Vy tam byla zelená. Krucinál. Já jako dopravovat se tady pěšky, tak je docela... docela utrpení. Mám zelenou? Mám čer... Mám... Já tam nevidím na tu druhou stranu. Můžu... Haló? Funguje to? Co blázníš? To co blázníš? Šilenče. No nic, no jada policie na živě. To tady už jsem byl, že jo? Tady je registrace. Já si můžu půjčit kolo zase, jasně. Tak já si půjčím kolo. Protože prostě kolo je přece jenom člověk. Kolo je přece jenom lepší. Tak a teď se snad konečně dostanu k něčemu. Kolo tam prací. Kolo tam prací. Já jsem z východní Evropy. Já nevím jako psať. Já jsem nový ve městě, nový ve státě. Já nevím... Nevím, jak píše. Ale to je romantický aspoň, to je podstatný. Du. 184. 184. Potřebuji telefon. 1, 8, 4. Привет, друзья. Вы из Uber? Вы возили людей по Лос-Сантос? Ано. Я бы потребовал отвезти. Сем на пляже у посиловна. Ано, просим вас. Аккурат дайте мне хвиличку, потому no víte co, jak je to s těma autama v Americe, prostě se mi tady zamklo a já potřebuji ho odemknout, tak by se mi jde policie, vydržíte takovičku. Dobře, posečkáme pár minut, děkuju. Děkuji, když tak samo ozvu, kdyby to trvalo díl, okej, 988, zatím se majte. Zatím. Výborně, telefonování funguje ještě líp. Tyžiš, kam jsem si to sednul, dobře. A budeme si posečkáme si. Hele, můj... Můj
Můj Uber, jak si můžete všimnout, vypadá velice spolehlivě. Nějaký volný mechanik nebo hasič? Vlastně ty mohl vytáhnout telefon a mohl bych se podívat na 9GAG. To mi chcete jako tvrdit, že tady fakt prostě funguje normálně 9GAG. Getting late, I need to go for the night. Yeah, man, me too. See you tomorrow. Last online 9 years ago. Wow. Pokračujete. To nějak nepokračuje. Já jsem si tam něco tipnýho. I know. She thinks we're all sisters from another sister or something. Divoška. Divoška. Vespucci Beach Annual Paddle Tennis Tournament Free Entry Tennis Beach No Smoking. Není na oficiálné události. Bez smokingu ani ranu. Zdravstvujte. Zdravstvujte, druze. Američani nejsou přátelský lidi. Ty vole, jako Andrejovi Burešovi to trošku trvá. No nic, tak beru kolo a jedu. Napíšu mu, že jsem využil jiné služby. Tak. Ve skutečnosti bych to asi neudělal, ale ne, moment. Zprávy. New message. Enter a number. 180. Počkej, name. Můžu psát jenom jako kontaktům svým. Here is return. Hey, Ježiš. What's up? To jsem nechtěl. Ruce. Trozia. Haló? Aha. No, mi to položil. Kdo to komu položil teď? Co se stalo? Ano? Pan Uber, jak to vypadá? Haló, slyšíme se? Pan Uber, jak to vypadá? No, už mi sem jedou konečně. Kolik času? Kolik času, takový, dejme tomu 10 minut reálného času, i možná míň? Jo, bude to? Nevím, jestli můžu... Já můžu vám zatím... Rozumím, no. Můžu vám doporučit třeba na pláži si zajít do gymu? Do gymu, já potřebuju sehnat práci někdy. Nevíte, kde se dá sehnat práci? Na úřadu práce úplně nejlepší. Dobře, děkuji. A to je daleko od vás, pane. Omlouvám se za nedorozumění. Kdybyste byl... Rozumím, pohoda. Jenom ale kdybyste chtěl třeba... Kdybyste byl uprostřed města, potřeba byste se vést, tak mě napište, to v pohodě, to můžu. Určitě. Prostě kdybyste potřeba auto, napište a já mám levný ceny. Já jsem nejlevnější tady ve městě. Děkuji za ochotu, přeji hodně štěstí, dasvidáně. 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 Ty jsi jako na úřadu práce, ale teď když na úřad práce dojedu, tak se mi jako nic úplně nepodaří. Já potřebuji pořádně mrknout na tu mapu. Co je co? Tohle je plavání, dobře, kadeřnictví, tetovací salon, obchod s maskama. Tady tohle jsou teda ty normální jakoby obchudky malý, jasně. Jsou benzinky, myčka aut, obchod se zbraněmi. Na to asi potřebuju... Oh, garbage company. Já bych chtěl pracovat jako popelář. To je docela cool. To je, jo, zelená, dobrý. A já jsem si dovezl řidičák z Evropy. Nepotřebujem řidičák. Hele, cyklostezka. Hey, Rachel, what's up? Je druzia. Jaký je jednotný číslo od druzia? Červená. Zdravstvuj, drug. V Americe je se všichni nepřátelství. Prostě už tady den, už tady tyhle půlnoci a půl dne. Někdo volá. Privěť. Jen, pane, tak už mám otevřený. Budu tam za minutu, chcete furt svést? Já už jsem úplně jinde, nevím, jak vám to tu popsat, nevyznám se v městě, omlouvám si. Rozumím, tak dobře, nic neděje, pohoda, náskle. Hodně štěstí, do svidaně. Díky. Vůbec nevím, kde jsem, ty vole. Stihnu to. Ne, kruci, jdu na červenou, doufám, že mě nikdo neviděl. Pohodinda. Hledám práci, beru skoro vše, číslo telefonu 822. Já chci taky práci, ty vole. Musím zastavit, ty vole, napsat další tweet. Já cením, jak to prostě někdo musí hned komentovat, ten můj způsob, ty vole, psaní. Jenom, jako, pro jistotu, já si nejsem úplně jistý, jestli to všichni jsou srozuměni, dělám to schválně, jo? Tarata. Ježišmarja.
The Blazen. To bych hrozně potřeboval, ale... Zdravstvuj! No. Zdravstvuj, drogu. Vlastníte tuto garáž? To je mechanik nebo takovýho? Ne, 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 já se dívám, já mám zkušenosti s mechanizací a s mašinou. A já se dívám, kde práci se ženu. No taky zháním práci, no, teďko. Taky zháním kde práci? Ale třeba mechanik, jo. Jistě, sám práci. Já vím, šéfe. Zdravstvuj. No ani nezazní mechanik. Scháníme spíš práci než auto, nebož takhle. Hele, co mi říkali kluci od mechanika, tak je tam plno. Takže... Nemám místo na asistenty, nebo... Nemají místo, bohužel už jsem se ptal. Já zůstanu popelářem tu do konce života. Ne, ty jsi popelář? No, jsou, no. A kde člověk se stane popelářem? Na úřadu práce požádáš o popeláře, to je tam nikdo není. To tě aj hned a... Ani tě nemusí vidět, ale ti to. Na úřadu práce? Dobře, dobře. Já ano, na úřadu, práce. Dobře, druzia, do svidania. Do svidania. Tak fakt prej ty vole na to, fakt prej na úřad práce, já jsem asi slepej, já jsem tam prostě nic nenašel. Já jsem asi hloupej. Ty vole, tak já jdu zpátky do toho, na ten úřad, no. Ty vole, moment, ale potřeboval bych se napít. Použij. Vypil si jednu vodu. Ještě naklopit do sebe za jízdy, pocintal jsem se celý. Teď jsi mi vnuknul myšlenku. Protože možná vím, co jim mohlo pomoct. Ne, oj, já se omlouvám. Takže NPCčka nereagují. To jsem nejhorší bezďák na světě zatím. Nebo jako nejlepší, protože nemám práci ještě. Ježíš Maria, uklidni se. To tady je úřad práce. Tady zaparkuju. Ženská, glupa. To je přímo jako na tom. Tohle východ, to je moc hezký, není. Tady asi nemám co dělat. A hele výtah. Tiskni a teleportni se. Kde to jsem? Oh, já jsem na střeše, to jsem nechtěl. Tak já jsem zmatený. Dobrý den. Zdravstvujte, druzia. Ne, dobré. Tak jsem blázen. Jako nahoře je ten výtah. Zdravstvujte. Zdravstvujte. Jak se máš? OK. Člověk a nemluví na mě. Tak, ty vole. Řezník, rybář, horník, dřevorubec, rafinér, krejčí, řídit nákladňáku, popelář a pošťák? Hele, já zkusím toho popeláře chvilku. Já zkusím chvilku popeláře. Vydělám nějaké lovaky a pak bych mohl třeba zkusit něco jiného. Tak, popelář. Máš novou práci? Ježiš, to jsem nechtěl. Máš novou práci? Tak, jsem popelář. Je ty, já jsem taky popelář. Je ty, kolik to ještě máš? Je ty, ještě 20 popelnic. Je ty, a je ještě o dvě víc. Alfred Koláček. Ty, já znám jednou čeka, co jsem jako Koláček. A on začíná mít hlad. To není úplně dobrý. Ježiš. Je to šílený automobilista. Jo, my závodíme. Aha, nic. People like you make me sick. Či, promiň. A jedu. Ne. Jedu po silnici a jedu po chodníku. A jedu po silnici. No, budu se každopádně muset zastavit pro nějaký jídlo. Protože mám docela hlad. A vzhledem k tomu, že jsem na cestě do práce, tak už si můžu dovolit dokonce něco utratit. Protože si připadám, že budu vydělávat lovaky. Tady zapíchnu kolo. Dobré. Kde máš? Ahem.